Poznejte novou úroveň domácí zábavy. Seznamte se s prvním domácím 4K projektorem s dlouhou projekční vzdáleností z Dolby Vision. Zažijte barvy živé jako nikdy předtím. Bezkonkurenční jas 2300 izolumenů. Inteligentní funkce ochrany očí detekuje pohyb a chrání váš zrak před světlem. Duální zdroj světla kombinuje LED a laser. Hodí se do každého domácího prostředí. Mimořádně ostrý obraz využívá optický zoom. Horizon Ultra. Vyspělá technologie ve službách domácí zábavy. Horizon Ultra. Nová úroveň 4K z Dolby Vision.